Dámy a pánové, dovoluji si vás přivítat u nové Let's Play série na hru Martha is Dead. Tato záležitost by měla být psychologickým hororem, který podle všeho ani zdaleka neklade důraz na jumpscary, ale právě naopak nás raději bude topit ve zvláštně zneklidňující atmosféře. Měli bychom před sebou mít několika hodinový příběh, ze kterého nejspíše půjde mráz po zádech a asi nás to dost znepokojí, což je ovšem něco, co asi docela potřebuji, protože po naší poslední sérii, kterou byla Kena Bridge of Spirits, ještě stále občas spatřuji duhu nad obzorem a když jsem si včera kýchnul, zněl jsem jako Mickey Mouse. To už kurde musí přestat. Pokud mě ještě neznáte, mé jméno je Baron Rico a můj komentář obvykle naprosto zhrozí většinu dospělých jedinců, zatímco na nezletilých zanechává doživotní traumata. V kombinaci s touhle hrou to tady bude opravdu lahůdka. Nicméně, abych nezapomněl, jak vidíte, podařilo se mi ukořistit český překlad textů, což je ve případě tohodle titulu opravdu k nezaplacení. Odkaz ke stažení najdete v popisku videa, doufám, že teda bude fungovat i později. No a autorům češtiny samozřejmě tímto děkuji, protože to celé to natáčení neskutečně usnadní. Ještě poslední informace k sérii, než začneme. Epizody budou mít zhruba půl hodinky, budou seřazeny od začátku do konce v playlistu přímo tady na YouTube a pokud jde o samotná videa, budu se snažit doručit vám tu nejlepší kvalitu, co můžu, tím je samozřejmě Full HD rozlišení a snad i snesitelný framerate. No, myslím, že to by na úvod stačilo, teď už se ponoříme do toho mentálního teroru, který nás očekává. Samozřejmě jsem zkoušel už natáčet pár minut, abych viděl, jak to je se zvukem a s grafikou, ale vypadá to OK. Jo, zároveň je to horor a je tady docela dost scén, které nás můžou dost znepokojovat. Jak tady autoři píšou, hra se nedoporučuje hráčům, pro které může být znepokojující zobrazení dospělých scén obsahujících krev, rozřezávání, znetvořování lidských těl a sebepoškozování. Tohle není vtip, už dneska v této epizodě to bude pro některý možná trošku nepříjemný, takže pokud na tohle nemáte, tak to raději vypněte. Byli jste varováni. Ciao, I'm Giulia. Giulia K. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. There is so much that... I should start from my childhood, but my memories of these times are vague. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. Nanny, will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A fog is coming, see? Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Giulia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain, the poor dear. She still scares me a little though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny. I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful?
She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. They searched everywhere, but the girl's body was never found. Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She grieves eternally for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love in vain. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. Every time the sad memory of the night she perished stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth, even just for an instant. The lady feels free from the burden of her pain. Good night, Nanny. Good night, my love. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home I quickly forgot how to be happy. My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else was in that damned place. Tak, dámy a pánové, teď se trošičku seznámíme s důležitým mechanismem téhle hry, což je, focení, ať se to nezdá, je to docela důležitý, zároveň samozřejmě já jsem nechtěl mluvit u toho příběhu, co nám na začátku vyprávěla naše milá chůva, protože si myslím, že je opravdu velmi důležitý. Nicméně, měli bychom se podívat, co jsme to kurde vyfotili. Tak, ukáž, otevři to. No tak, jo.
Otevři to. A tak do prdele přece nebudu mít problém otevřít foťák hned takhle ze startu. No tak, no tak. Reel off the film. Tak, dolů. Open the camera. Remove the old roll of film. Ano, Giulia, pěkně nám to vysvětli, jak vyměnit film ve fotoaparátu. To je takovej dobovej, to muselo být kurva těžký. Tak, šup tam s tím. Put the new film in. A zavřít. Tak. Load the film. Já tím tak uvažuji, vlastně my jsme nic nevyfotili, my teprve budeme fotit, no jo, ježi, já jsem takovej kokot. Já nastavit časovač. Tak, to je to udělátko, co říkala, že její otec nějakým způsobem dal dokupy. Tak, a pěkně zaostříme. A jo, dolů. No pojď, tak. There's something floating on the surface of the water. If I frame it better, I might be able to see what it is. Ano, jistě, musíme zaostřit. Pojď. What? Is that a person? I must help them. Já samozřejmě, co jsem nezmínil, tak velmi důležitá součást téhle hry je hlavně ten psaný příběh a celkově je tady docela dost animací. Je to něco jako takový Death Stranding prostě na začátku. Na hodinu si jenom dáte ruce za záda a kocháte se. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. So terrible. Tak, jdeme si skočit. Doufám, že není studená. Teď je otázkou, jestli jsem myslel tu vodu, nebo tu osobu. Pojď, Giulia, rychle. Někdo se tady topí, musíme ho zachránit. A tady už nebude co zachránit. I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. I dragged that lifeless body as best as I could to the shore, trying not to drown myself. Only when I lifted her in my arms did I realize who she was. It was my sister, my twin, a part of me, dead. Impossible to comprehend. I was desperate. I didn't know what to do or to think. I have to stay calm. Martha is not dead. It's not possible. It's not true. Jo, je mi líto, ale ta to má za sebou upřímně. Giulia, je potřeba být upřímná sama k sobě. Tohle nevypadá dobře. A tam žádný puls nebude. Everything will be fine. I have to stay calm. Martha is not dead. No jinak, jak už bylo řečeno, píše se rok 1944, takže stále druhá světová válka. Myslím, že tady uvidíme takové věci jako hákové kříže a tak dál. Uvidíme, co nám příběh nabídne. Everything will be fine. Martha, February 26th, 1923. Is everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Eric, run!
My parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. I would have to pretend to be Martha forever. No, jeden den po Martině smrti a už se tady za ní modlíme. Hra nám často nabízí tady tyhle, nebo aspoň takhle za začátku nám nabízí různé možnosti, co chceme udělat, jestli chceme vstát, nebo jestli se chceme pomodlit. Já myslím, že bude docela slušný se pomodlit. Nicméně, než se pomodlíme, tak tady za startu už jste asi pochopili nějakou hlavní zápletku celého tohohle příběhu, což je, ano, teď budeme předstírat, že jsme naše mrtvá sestra, která mimo jiné taky byla hluchá, takže no, jsem zvědav, jak se to bude vyvíjet dále. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. Jo, maminka je taková trošičku fúrie. To brzo zjistíme. A tady tohle je náš otec, je živej, nebojte se, právě se pohnul, jsme v klídečku. Nemáme tady dalšího mrtvýho. Tak, co pak to tady všude máme? Když podržím mezerník, tak se nám objeví docela dost věcí, které si můžeme nějakým způsobem prohlídnout. A Giulia, nebo teď už asi Marta, nám k tomu něco pěkného většinou řekne. Books and more books. In our villa there must be 10 times more than even here. Přesně tak, máme tady spoustu knih, co tady máme dál? Obrázek? Mummy and Daddy. They are the epitome of wealth and elegance. But pain pays no heed to money and style. Přesně tak. A peníze kazí charakter. This painter was a friend of Grandpa's. I always loved his paintings. As a child, I used to look at them for hours. No a samozřejmě nesmí chybět naše fotky. The only way people could tell Martha and me apart was by dressing differently. Even Mother couldn't tell us apart. Tak, co pak tady máme dál? Dřevo na podpal, to nás nezajímá. Máme tady deštníky. Co? Daddy's canes. They are so beautiful, but I can't say why, but they have always scared me. Vždycky tě děsili? No určitě proto, protože jsi vždycky s ní dostala přes prdel, když si dělala píčoviny. Tak, panenka Marie předpokládám. An old painting. I find it so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Možná to ta Marie nebude, já nevím, nejsem zrovna pobožný člověk. Tak, rádio. Co si pustíme pěknýho? I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Any news and announcements can be vital. Jo, musíme poslouchat rádio, protože víte, jak je válka, nikdy nevíme, co nám tady spadne za bombu nebo tak. Rok 1944, tady žádný televize nejsou, rádio je jediný zdroj informací. Každopádně, ono by tady s tím mělo jít naladit nějakou další stanici, ale mám takový pocit, že jsem to teď totálně posral. Hej, ty vole, jsem to zničil. No tak, Giulia, nalaď tam něco, pane bože, ať to hraje. Moment. Něco slyším. No tak laď. Hej, jsme fakt blízko, něco tam bude. To je ta správná hudba na takovouhle situaci.
Oh yeah. No dobře, no. Budeme pokračovat, nebudu to až tak zdržovat. Tak nějaké dopisy, telegramy, nebo co to má být? July 17th, 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. July 17th, 1944. Our hearts are with you and we share your grief in the wake of the tragic loss of your dearest Giulia. Monsignor Attilio D. July 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and NCOs. We are grieving over your sudden loss, and we send you our heartfelt condolences. The Lieutenant Colonel Rapporteur. No, takže taková malá maličkost, náš otec tady, tak ten je nějakým způsobem v armádě a je na té špatné straně mimo jiné, ale myslím, že k tomu se brzo dostaneme nějaké krabice a myslím, že to můžeme nechat být, měli bychom si nějakým způsobem posunout. Pokud vím, my bychom měli zapálit svíčky a tady je staromódní zapalovač, takže měli bychom se do toho dát, ať nezdržuji. Já se budu docela dost soustředit právě na tady tyhle maličkosti, prostě dívat se po okolí, co je tady zajímavého a tak dál, protože o tom ta hra tak trošičku jako je. Teda aspoň takový je můj názor, no. Prostě nemůžeme to jenom tak jako speedrunout, je potřeba se pěkně podívat, poslechnout si ten příběh, nasáhnout ho plnými doušky, ať to v nás zanechá tu doživotní stopu, po které tak toužíme. No, ovšem, teď je otázkou, zda po ní opravdu toužíme. Never a moment's peace, even at a time like this. She can't sit still for a second. A jo, maminka ta by nás furt úkolovala, jak jinak. Říkala, že máme zajít pro květiny nebo co? A co to vidím? Počkat? These hunting rifles are not Daddy's. He never went hunting. Nanny must have left them here. Jo, 3 dvojhlavňovky? No to v případě, že tady se objeví nějací démoni, tak máme jasno. Ha! Z nás bude další Doomslayer. Tak jo. Maminko, už jdu. Everything always has to be perfect with her. Jo. Co to? Parla Londra. Trasmettiamo alcuni messaggi speciali. Felice non è felice. È cessata la pioggia. La mia barba è bionda. Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali. Speciální zpráva. V italštině tuším. Volá Londýn. Pokud vím, pokud jsem dobře pochopil recenzi, tak tady je nějakým způsobem nějaký odboj a já si myslím, že tohle byl ten odboj a myslím, že tohle je docela důležitý, to, co on řekl, ale uvidíme. Tak, tady bychom měli položit ty květiny, takže, hele, kolo. Šoupneme to sem. Who closed the door? Aha, odbylo nám klekání. Jestli to je klekání, nevím. Pěkný. Tady potom, myslím, že my budeme schopni jezdit na kole venku, prej. Sekera. A dveře. Mám se probít jako v The Shining, jako Jack Nicholson. Here's Johnny. Eric, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here? Of all places? What? Yes. I must have fallen asleep. What are they talking about? Ale no tak, Giulia, takhle nakukovat dovnitř? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? What are you talking about, Irene? Giulia is dead. What kind of comment is that? How can you? You should be thinking about Martha. Giulia harmed Martha.
You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Giulia's fault, isn't it? Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Giulia is dead, Irene. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Me? They have done this to get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Giulia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore, can we? Nothing. I miss you, Giulia. I miss you. While American bombings continue to devastate the peaceful towns within the Elsa Valley, we have heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Rico was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Mother didn't seem to suffer from the situation. All she cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Tady máme docela zajímavou jakoby sekvenci nebo mechaniku, kdy my se musíme správně rozhodnout při tady tomhle běhu noční můrou. A já si upřímně už nejsem jistý, jak to je. Počkej, Marta ztratila svou asi duši. Jo. Ono je to v podstatě takový puzzle s tím, že jako kdykoliv to poserete, tak prostě zakopnete a jdete znovu, no. Běžíme znovu. Oni? Ne, zakopli jsme špatný směr, dobře. Já jsem. Ukradla. Jo. Ukradla její. Život? Ne. Aha, takže život jsme asi neukradli. Ono je to vlastně taková memorizační hra, kdy vlastně eventuálně trefíme ten správný text. Takže já jsem ukradla její, a to bude teda identita. Jo, ukradli jsme její identitu. No, to je asi pravda.
to tady? Doktorský zákrok, ne zrovna ideálním předmětem. To musí být skutečně příjemný, ještě že už to má Marta za sebou. Krásný řez, pane doktor. Ještě pěkně nad čelem, ano, velmi dobře, velmi dobře. Nádhera. Nestíhám jezdit myškou po stole, abych to dokončil. Neměl bych být zrovna chirurgem, upřímně, určitě ne plastickým. Aha, máme to pěkně okolo. Dobrá práce, pane doktore. A vypadá to, že si zahrajeme na Leatherface z texaského masakru. Tohle půjde dolů, milá slečno. No výborně. Jo. Marta nevypadá už jako Marta tak úplně. Ale vidíme svět jejíma očima. Samý motýlci. To je docela pěkný. Já se na ní musím podívat, co? No jo. Úžasný. It was just a dream. A horrible dream. That horrendous woman and the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. No jo, noční můry můžou být všelijaký, samozřejmě. No ale Marta ta už asi mrtvá zůstane. This was Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Ale no tak, Giulia, takové věci jako zachytit fotoaparátem něčí duši, to zní paranormálně. No nicméně, dámy a pánové, já myslím, že v takový krásný den tam venku, jak tam pěkně poletují ptáčci, tady bude ideální čas to zabalit, protože já myslím, že tady tahle pilotní epizodka vám tak trošičku ukázala, jakým směrem se tahle hra asi tak bude vyvíjet a jak to tak asi bude vypadat. Takže já vám děkuji za vaši pozornost, budu rád, když mi video olajkujete, komentujete, případně nahodíte odběr, pokud ještě neodebíráte. Jak už jsem řekl na začátku videa, já tady tohle samozřejmě hodlám dotočit až do konce, i přesto, že mi nejspíš některé epizody YouTube nespeněží, ale hej, ten, kdo mě zná, tak ví, že na to já z vysoka seru. Každopádně ještě než to ukončím, určitě nahlédněte do popisku videa, kde najdete odkazy na různé platformy, na kterých funguji, takže to neváhejte omrknout a myslím, že to je pro dnešek všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.